V nabídce Adamy Shopu Arme můžete najít další duchovku od firmy Crossman, a to je Crossman Repeat Air model 1077. Jedná se o samonabíjecí vzduchovku, jejíž pohon zajišťuje 12-gramová bombička. Tělo vzduchovky jsou převážně z plastů, hlavně litinová. Litinová bude i tlaková komora pro CRO bombičku a části pístu budou taktéž litinové. Vzduchovka má několik částí. Vlastně je to zásobní závěr komory pro CRO bombičku. Dále se najdeme jednoduchý spouštěvý mechanismus, pojistku, pevná vůdřidla a zde je lišta pro umístění optického zaměřovače. Návod, jak připravit vzduchovku Crossman Repeat Air 1077 ke střelbě, je celku jednoduchý. Vezmeme 12-gramovou CO2 bombičku, vložíme ji zde do této komory, následně vložíme v závěr, zašroubujeme. Tím pádem je vzduchovka natlakovaná. Poté naplníme tento 12-denní otoční zásobník diabolkami. Zásobník vložíme zde do tohoto držáku. Zajistíme čepem. Chce to trošku síly, ale ne moc. Poté se zásobník vloží zde do zbraně. Zbraně odjištěná, takže nyní můžeme střílet.